jak se jmenuješ? Olivia. Jasně. Olivia. Je for, ty ona na stěnku. Tak já se ti omlouvám za to, že jsem teď na tebe možná byl trochu hrubej. Zdá se, že tu chvíli pobudu a počkám si na návrat vašeho neohroženého vůdce. Říkal. Takže kdybys chtěla, napadlo mě, že by bylo docela hezký ti vyšukat mozek z hlavy. Samozřejmě. Co to kurva je tohle? A Václav Havel poměrně záhadně říká, že až pojedeme do Žižky příště, tak půjdou do Ruzyně, tam se vyfasujou pytlíky na blití, ty vole, a teprve a pak jdem točit. To jako vážně.